Jmenuji se Lucka a jsem zakladatelkou značky Crazy Cakes. Vždycky jsem se snažila dělat dorty trošku jinak, ale to pod vedením někoho jiného, to jde jen velmi těžko. Ale svoje originální dorty už bych chtěla dělat nejenom na soutěže, ale i pro veřejnost. A věřím, že takové dorty zaujmou. Finančních prostředků ale není mnoho. Začínám totiž od úplné nuly a bez vaší pomoci to nezvládnu. Chci vybudovat místo, kde budu tvořit originální a netradiční dorty, ale i místo, kde budu pořádat odborné kurzy. A právě na to chci použít vybrané peníze.